Jsem Lopo Sekiro. A jak jste si mohli všimnout, to se času není. Řeknu vám proč, protože ke mně dlouho nechodila a nebyly by videa. A pár upomínek, že má babička je blázen, viděla jsem jí, už se mi tam zpracuje a teď tam budete mít nové video, jmenuje se to Strašidelné zmizelě. A prosím vás, mohla bych vám něco jenom říct? Ne, prosím vás, protože tohle říkám, že jenom ať se na mě podíváte a napsala jsem to do jiného videa, že videa dělám pro vás, ne pro odběry. Takže mi je klidně jedno, jestli tam budou ty 3 odběry. Třeba Šlejsko Bylka to taky říká. To má 500, ne 500, ne 5. Tak, toto video bude krátký a jenom chci říct, ta babička jednička možná není, protože nevím, proč v mobile nějak nemám. A jinak chci říct, že to strašidelně zmizel, ono to trvá jenom 4 minuty asi, a ta babička je 3, a potom bude jenom takový doket, co tam říkala. Prostě. Koukám furt na tu hlavičku. Jinak děkuji moc za 10. video, že mi na ten. A čau!